Ukaž nám to na kameru. Ruční práce, jo. Mám nějaký kolo. To jsem říkala. On si to opřipěl. Kde měsí, víš? Pravý. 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 Píšu, vydej tu igelitku, prosím. Pojďte k vás rád, pojďte k tomu tránu, než se nestává smíčka. Jde na kolty. Moment. To má na kolo. Taková úplně nová, ale... Mám ještě zajímavé. Možná tady nějaká vyška. Dej to na hlavu. Ježišmá. Když tam byl, tak teď hraje, ty vole. Teďko fakt máte ty všichni záboři. Já bych si dala posol. Mně to tam vyděklo. To bude tam v poku. Hele, tak my ještě napravíme trochu reputaci. No. Ukáž, jestli ti bude. Ještě něco. Tak milu, ono bude asi lepší to. Já ti tuhle, já ji musím vrátit na stadion. Aby jsi mohl koupit opravdu. Takže poukaz, no děkuji. Jsem Moldavan, je jistě krásný.
zasázená. Vinohradem ta jižní hora je jistě krásná zem posázená. I want to break free.